Já jsem dnes přijel do Královéhradeckého kraje na návštěvu, tentokrát ne přímo do Náchoda, ale přímo do Hradce Králové za Pavlem Bělobrátkem. Ahoj Pavle. Čau, Morena. Čau, já tě zdravím, my jsme také spolu už leda co zažili a nicméně ty teďka nejdeš jako lídr tady v Královéhradeckém kraji na hejtmana, tak teď tady tak krásně prší, relativně vody je dost. Nějakým způsobem vyřešíte životní prostředí? Já bych rád, abychom navázali na ty 4 roky, kdy Karel Klíma jako náš krajský radní se věnoval téhle problematice velmi dlouhodobě a velmi dopodrobna. Teď jsme přijeli na posledním krajském zastupitelstvu zásadní dokument, který má pomoct skutečně hospodařit s vodou a s krajinou. Především tak, aby když je vody málo a je sucho, tak abychom uměli vodu zadržet a aby bylo dostatek pitné vody. A když je vody hodně, a to jsme si v Královéhradeckém kraji taky zažili, když jsou povodně a byly tady i oběti na životech, tak abychom uměli zase udělat opatření, která co nejvíce zamezí škodám a popřípadě i tomu, aby docházelo k ohrožení lidského života. Tak to je pro nás velmi důležité a já jsem přesvědčen, že lze na to navázat a myslím si, že i ty nástroje, které jsme přijali, které konkrétně ukazují, co by bylo potřeba udělat a jsou tam doporučení, tak ve spolupráci s jednotlivými městy podle mě jde a obcemi vyřešit spoustu věcí, které se dlouhodobě zanedbávaly. Já tě znám jako člověka, který je i velmi šetřivý a váží si věcí, tak co ty doma a voda? Zastavuješ děti kohoutky nebo zaleváš poctivě dešťovou vodou z okapu? Tak když jdou u děti na záchod, tak se vždycky zeptám, jestli jde ještě někdo, aby jsme nesplachovali zbytečně. A když se vykoupeme, tak tam máme v koupelně 2 belíky a ty naplníme vodou a splachujeme, protože mně přijde opravdu splachovat pitnou vodou trochu divný. Jinak samozřejmě u rodičů i na zahradě máme přistaveny belíky a sudy a kontajnery, tak abychom dešťovou vodu skutečně zachytli a abychom pak zalévali s ní. Tak vidíte, že Pavel Bělobrádek a jeho stále dobrý humor ho neopouští ani po letech. Pavle, já ti díky a přihod se vám tady daří v Královéhradeckém kraji a té vody není ani moc, ani málo. Díky za to. Díky, Mariane.